No, to bylo takové důstojné, zpívalo se to přitom, každý měl připravenou nějaké to zvykání do toho koláča a vyzývali se přeci zpěvem pěkně, k mokáčci, k mocenka, všetci navíc ten kmokáček sa dlouho škrábal v taxi a nemohl pořád to vyškrábat nějaký ten grajcar, protože hned už mu zpívali, na vás kmokáčku čekáme, o vaše dary žádáme. A kmokáček zase zása škrábal v té taxi a pořád nemohl nic naškrábat. A potom vyškrábal jakýsi ten haleš a dal tu ruku až na dno. A víte, ty babi hned takové už hned pomluvali pravili. Vidíte ho žida starého lakomého. Ani na tu svatbu nedá veliký krok. Ale za to kmocenka z vrchu a samé papírové. To byly kmocenka. A tož jak to bylo s tím kováčem? Tož kováč sa pěku vždycky z posledního těsta u pekaře. Babi chudeli od rána už nabřené jako troci. Čekali pořád, kdy bude to poslední těsto. Konečně to poslední těsto bylo, tož sa z toho uplétu takový věnec a ještě jeden ozdobný věnec, ale hlavně, aby to pasovalo na tu misu, tak jak to vidíte, aby tam byla veliká díra, aby tam co najvíc vlétlo těch peněz. Dneska je doba moderní, dnes to dáme do obálky a mladí jedou potom na kanály. Takové to je. Ale chci vám říct ještě jednu věc, že Hučané neměli jenom tento koláč, Hučané měli parádní koláč. A tento parádní koláč dělali babienky pro své vnučky. To byla jejich pýcha, jejich hrdost. Já vám řeknu tolikej práce s tím ty baběnky, jak museli mít rádi ty své vnuky. Já vám řeknu, nadělat tolik milosti a přeci, to musíte dělat s velikou láskou. Já něco o tom vím, víte, kolik to dá práce. No a kde se ten koláč jako nosí? Kde se nesou přes celý hub k nezvěstě, když byla svatba i na druhý den. Ale když svatba skončila, ten den tož se donesou k muzice a všetci okolo toho koláča měli solo. Od nevěsty až po tu starou baběnku. Tak to bývalo. No a kdy naposledy ten koláč jako se v hubu na té svatbě nosí? Tož co já tak vím, tož v 27. roku se ten koláč nosí ještě na hlavách. Ten starší družba to nosí vždycky na hlavě. Ale tož dneska lidé a všetci lidé furt něco větší, největší a nejpěknější. Tož to došlo tady v tomto, že to má přes metr a v Čilu se to musí nosit na těch nosítkách. My Hučané tomu říkáme máry. Tak se to nosí na mára. No a kdy naposledy ještě ten koláč vám řeknu, že by ještě se předváděl tento koláč, když byly první hudské slavnosti, to bylo v 59. roku. A potom to bylo jenom ukázka svatby na těch slavnostách. A naposledy naživu se nesl tento koláč v 63. roku, to byla v hubu poslední projovaná svatba. Přes celý hub se tento koláč nesl a všetci byli v kroji. A tož nám to pořád ležalo v hlavě, že druzí všechno předváděli třeba i horší věci, tož jsme si už mysleli, že také to předvedem. Tož loni jsme to tady před tím zámkem zkusili a musím vám říct, že tento rok jsme byli už aj v Brodě s tím, pozvali nás Broďany, ale hrozně mě mrzí, že Brčnoviané nás zase předběhli, byli spěšní v tom Brodě nešli. To mě velice mrzí.
No a to vidíte, takový je ten koláč a tady jsme vám ho předvedli. Co bude dál, uvidíte.